Pane ředitelko, Český Červený kříž v Příbrami pořádal v úterý 14. května zajímavou soutěž. Jednalo se o soutěž hlídek mladých zdravotníků, určenou pro žáky základních škol. Odkud přijeli děti? Jedna hlídka dětí byla přímo z Příbrami a potom přijeli děti z Jinec, Tuchovic a Svojšic. Co říkáte na znalosti dětí? Překvapivě nejlepší znalosti prokázaly zrovna ty nejmenší děti. A celkově soutěž proběhla dobře, počasí nám přálo. Uspořádat takovou tu soutěž není jednoduché. Kdo vám pomáhal, paní ředitelko? Nápomocně nám byli studenti zdravotnické školy Příbram. Dále pak tu byla jedna studentka z vyšší odborné školy zdravotnické v Českých Budějovicích. Paní ředitelko, má tato zdravotnická soutěž nějaké pokračování? Ano, na tuto soutěž navazuje krajské a potom republikové kolo. Krajské kolo se letos uskuteční v Nymburce a my budeme doufat, že nás budou děti dobře reprezentovat. Tady.